Ahoj kamarádi, já jsem Snake a vítám vás u dalšího pokračování Let's Play na tuto skvělou hru, kterou úplně miluju a úplně jsem si připomněl, jak byly ty hry dřív prostě skvělý a tím je God of War 1. Jdeme na to. Dobrý, takže při předchozím hraní, během předchozího hraní vlastně jsme získali jednu z těch soch, co potřebujeme do těch dveří. A ten trojzubec. Kam to mám dát, už si vůbec nepamatuju. Co mám dělat tady, to taky nevím. Jo, tak tohle rozbít taky ne. Počkejte, safe. Co, a už tady zase pasáží, vole, nevím nic. Proč tady to popraskaný, vole? Hele, žebřík. Jo, vidíš, už se můžu potopit. Jo, to vlastně díky tomu, to je zubci. Jasný. Myslím si, jestli to je tam ta pasáž, tam kde jsem se nemohl předtím potopit. Teď už můžu. Vidíš, úplně na pohodu. To je hustý, kámo, to je hustý, jak se dělá. Sergej, díky za odběr, kámo. Díky moc a vítám tě tady. Tak to čekuj, no kámo. Tak to je psycho. Bože! To byla nové množírna tady to, ty vole. Tak, co je tohle? Dvere. Takže se zase jako mám vrátit, jo. To je plavec, kámo. Ty vole, tady nečokuju.
No to tady ty hovada ještě. Se sejnu, to prostě musíš. Kuky Pokémon, ahoj, ahoj, vítám tě, nazdar kamaráde. Jsem měl tady trošku action, takže jsem ti nemohl pozdravit hned. Tohle, to jsou cestičky, ty vole. Jinak to, natlo ty takový fanoušek právě God of War, tak by mě zajímalo, když budeme mluvit jen o těch prvních dílech, nebudeme řešit ty poslední dva nový, tak který z nich je tvůj jako nejoblíbenější? Jaký duch? Tyvo, tak to mi řekni, co tady zase mám dělat, tyvo. Poseidon. Ty vole. Čekaj, to tady celý prohlídnu. Trojka, jo? Tady mám dělat co, prostě na tlo. Počkej, tady byla cesta dolů. Vidím, ne? Tyjo, to jsou hacky, tyjo. Ještě, že tady nemusíš držet dech, vole, nebo něco takového, tyjo. No, mám neobezenou zásobu kyslíku, protože mám trojzu bez Poseidona. Já už si myslím, že na to nepřijdeš. Co to je? Takže jdeme.
Ty vole, tak to bylo něco, to bylo jak ze SAF, ty vole. Večer. Tak kudy vylezu? Já, tak na vás jsem čekal, je. A evidentně za zrdečko. Tak na to asi je lepší brát ten velký meč. Jako každopádně asi. Tam se měl zjímanou radši. Chudný. Já jsem teďka opět zapomněl, co to je za dveře. Kde to bylo? Tyjo, to mám jít zase tady tudy, jo, ty vole, ne. Těsný. A tady co je? Jo, tak tady jsou ty dveře, dobrý. Tuhle safe tady pod vodou. Hustě. Tak počkej, tak já musím někam dolů. Co je? Jaj! Kam je to dále? Ty vole, tak to se vůbec zesere.
Tak to kam se mám dostat? Dolů musím, dolů. Jo, u dna je propast. Jasný. To je strašně daleko, kámo. To je prostě daleko. Jeho, ta hra začíná být fakt jako kulervoucí, tyhle. Já prostě nemám rád věci, co jsou prostě na čas, kámo. Víš, jakože to musí jako rychle, vole. Maria, ty vodo. Já mi to pašilo, ty vole. Se srním. Uděl se to. No, ty vole, přijel před tou dírou, kámo, já jsem dement, ty vole, to je. Kolik jsi udělal ty na to, tady to. Hej, kolem. Ty jsem ani nedýchal, ty vole. Se to za mnou zavřelo, ty vole. Průběhu své kariéry, myslím, že God of War má nejvíce zaznamenaných smrtí, asi 30. Tady musím na hladinu. Pochopil jsem.
teď je to z lovice, to těžce jako. To je jako těžce, no. Tule. Souboje jsou někdy fakt opus. Doufám, že zase nebude na času. To mě mrdlo už. Tak je to na čas, kámo, tady je všechno na čas, ty vole. Tam přijdu, tam budu si to udělat. Tak to je zabíjí docela dobře, ty vole. Jako mafie, ty. No, jsem tady nahoře, a co teď? Já nevidím na tu stranu, ne, takže ani nevím, jako, jestli mám někam skočit, nebo... Mám jako skočit zase zpátky dolů, ne?
poslední sloup je brána. Ty vole, jaký sloup, kámo, hej, ty vole. Já nechci být ošklivý, ale to jsou skvělý rady. Jaký sloup. Jako ve vodě, nebo venku. Brána je. Ale jako jo, jako na jednu stranu ty ve, to jsou prostě hry, které ti nedali nic zadarmo dřív. Dneska už by ti to všechno ukazovalo. To, tam jsi sedle a tamhle. Kámo, proč jsi změnil ten pohled? Do píči, proč jsi změnil ten pohled, ej? Uhu, tak to je tak trapný, ty vole. To ti úplně dezorientuje, ne? Pane, na tle, můžeš mu to napsat po opatě celou větou? Ne, asi, to je furt voda. Sloup, brána, dolů. Nahoru. To já vím, že pod vodu, ale mě to tak dezorientuje. Jo, tady, ty vole. To jsou věci, ty vole, to jsou věci. Pokud tak tohle to normálně v době, v tom roce 2005, bych asi tady zamrzl, vole, do konce věku. Mě by to prostě nenapadlo. Ty jo, já jsem asi tady. Tady už jsme dlouho nebyli. Takže si to tady zase sejmnu, viď? Prý nemám tady prý textově dohrát tu hru. Co je zas? No tak pojďte už. Hej. Ty štíty jsou neprobitelný. To je s těma návěrem. Jo. To tam rozbíjí štít. Thank you.
jsem zapomněl právě, čím se ty štíty rozbíjely. Kuky, čau čau, ahoj ahoj. Tak to jsem dostal zase, to jak to bylo? Do toho středu. Že to už jsem zapomněl. No tam byla někde ta lebka vlastně otevřená. Kde to bylo, kde to bylo? Tady. No a co mám upgradeovat teďka ty vole, mám. Toto. Mám to, mám jet zase ten Blade of Chaos. A nebo tady ten Blade of Artemis. Nebo nějaký atribut. A teď nevím to. Takže to jsou ty schody tady. Jo, ten chaos, jo. Dobrá. Nechám si od tebe poradit. Jo, když je to zaplavený, tak to nemůžu, jo. Kdo by to byl čekal, že se na hřbetě toho obra zdržíme na takhle dlouho. A tady museli level designéři vole makat na tom, aby ta mapa byla takhle vole propracovaná. Tak, no to je tu páku. A co mi říká, že tady to nebude úplně vole ideálka. Musím nějak líp nasměrovat, ne? Čím je problém tady?
Tyjo, já jsem se v prdeli, vole. Prostě místnost, víš co, Asago. To nic nejde udělat. Ještě nic není, tyhle. Já jsem si říkal, tyhle, že ta zeď je nějak podezřele poprskaná, tyhle. Ty vole, jak jsou vždycky jako velký místnosti, tak to vypadá na nějaký boss fight, vole. No, jdu nahoru. Tak prý nejdu. Je to ani nevím, že umím. Kentauři. Tak jo, no. To prdele. Tak úsek ty nohy. Ugh!
žiju strašně rychle, ty vole. Musíš zabít jistý počet těch kruzích na zemi, je to oltář, ty vole, já jsem se říkal, no, ty vole. Vole, tady tohle budu třeba mrdnout, ty vole. Ty vole, no. Furt ne. Pojďte. Kolik ještě, hej? Z druhé strany toho Jizirka je druhý oko, jo, oni tam jsou dva, jo, takže já už piču, ej, ty jaká.
Ty jo, a co zase bylo? A tak poradili jsme si, viď? Nejlepší pohled, co může být, když vlezeš někam do nějaký nový místnosti a ten pohled je proti tobě, hej, a nevíš nic. To je jediné, co mě štve tady na té hře, že prostě nemůže otáčet tou kamerou. To tak to je vlastně něco, ty vole, pro mě. Nejlepší. Miluji tady ty sračky, ty vole. Já vím, na to přijít bylo těžký, vy. Ty mě tady to silně, vole. Mě tady ten meč skvělý, ty vole. Ty zase, ty vole. Počkej, já se vypadět v tomto místnosti. Kamera, to je hrozný. Pečka. Svině zasraná, vole. Skurvená. Je za sebou nějaký bludiště, kámo, ta kamera je úplně taková, že vole, nevíš, která vůbec nic bije, vole. Vole, ty zasrou se skvělej, vole.
stačím normálně ty vole tady kámo se nadechávat vůbec ty vole, úplně jsem zapomněl mě až mluvit z toho ty vole. Takže jsem zase vylez. Ty vole. A to je taky nejlepší, ne? Nevidím, co tam je. Jsem nakrbit jejich krví, ne? Jo. Jasný, ono se to naplňuje. No, chtělo by to ještě, ne? Tak to mi řekni, čím tomu naplně, když už tady nejsou žádný těla. No, nepřátelé. No, no zabíjet jakoby týpky, ale... Co to je? Ta kamera je úplně děsivá, ona je fakt úplně masakrální, ty vole. No co to je, když to... Nic zadarmo, to jo, no. Ale ta kamera je, vole, zadarmo. To je, to už jsem udělal.
Zavřel jsem jistý stranu, jasně. Třeba jsem pak v píči z toho, jenom nevím, ej. Ta kamera stupidní, vole. Kurva. To se rozumím. Co mám jako zase vrátit, vole, někam? Nejhorší je, že prostě oni, já nevím, jako, proč udělali ten typ kamery. Ale co? To tě ještě víc dezorientuje, ne, ty vole? Netušil. Já to počkej, to musíme se jen načasovat. Dobrý, ale to jsou se nějak zpátky. Co s ním mám dělat, ty vole? Počkej. V nejvyšším bodě uděláš charge, no to je to noso, no, to já dělám. OK. A on dělá tohle. Jo, tak, ahoj, tak to jsou věci. A to mi řekni, v tom roce 2005, jo, když se vrátíme zpátky, kdybych hrál tuhle tu hru, tak kurva, jak bych tady na to přišel do prdele, vole. Co to jako měl kurva bejt? To mi spíš přijde jako bůk nějaký, ty vole. No jasný, no, musel na to přijít omylem prostě, no, ale ty vole. Muselo to být peklo. Peklo, vole.
se zámě sejvnu, kámo. No a taky jsme, taky dřív, když jsme hráli hry, ty vole, tak to jsme prostě... Nebo se to nesralo prostě. Dneska, vole, máš přímo ve hře návod, ty vole, jak to máš udělat, ty vole. Kámo, co to je za zvuk? Tak. Jasně. No hele, já bych asi další progres nechal na další epizodu, protože kámo, mám zase hodinu za sebou. Hele. I přesto, jak nadávám, tak se u toho neskutečně bavím, jo, věřte mi, že jo. Ona aspoň ta hra má prostě takový ten svůj náboj, jo. Ona je na jednu stranu hodně těžká, jakoby, nebo hodně těžká, má prostě taky ty pasáže, které jsou fakt těžký. Ale zároveň nejsou až tak těžký, že by to člověka frustrovalo, naopak. Jo, je to svižný, krásně to, se, jako to plyne, jo, když uděláte tu komplikovanější pasáž, tak vám to udělá jako radost, ale zase není to jak Dark Souls, jo, že je to jako, že úplně psycho. Prostě mě to baví. Nicméně pro dnešní díl to je všechno, já doufám, že se krásně bavili. A pokud ano, tak samozřejmě budu rád za like, komentář, případně sdílení tohoto obsahu. A já věřím, že se uvidíme zase u dalšího pokračování. Mějte se krásně a nazdar.